Dobrý den. Pokud hledáte bydlení v blízkosti Boleveckých rybníků a lesů v Plzni na Bolevci ve vyhledávané lokalitě, tak mám pro vás jeden byt 3+1 s lodží ve zvýšeném přízemí tohoto panelového domu. Dům, ve kterém je byt umístěn, je ve velmi pěkném stavu. Proběhla zde rekonstrukce výtahu, nové zvonky, schránky, nové vchody i interiér domu je celý nový. A to vše bez jakéhokoliv úvěru. Po vstupu do bytu se nacházíme v této prostorné chodbě, odkud vedou vstupy do jednotlivých místností. Do dětského pokoje, ložnice s lodží, obývacího pokoje, kuchyně, koupelny a odděleného WC. Tyto dva pokoje jsou orientované na jihovýchodní stranu, jsou tedy velmi slunné. Byt je velmi udržovaný a zachovalý, s možností se i hned nastěhovat a bydlet. Koupelnové jádro je betonové a již se jednou rekonstruovalo. Dětský pokoj a ložnice s lodží jsou orientované do klidného vnitrobloku, kde je spousta zeleně. Jmenuji se Hanka Procházková, jsem spolumajitelka realitní kanceláře Taurum a pokud vás tento byt zaujal a chtěli byste bydlet na tomhle pěkném místě, tak mi zavolejte anebo napište, ráda vám ho ukážu. Budu se na vás těšit na prohlídce.